Ježišmarja, čumte na ně, hej holky. Ale pak, jak se to udělala. Ty vole, jak se to udělala. No, jak se to udělala. Teďka hvězdu. Čáčo, hvězdu. Chceš to... No píči. Musí, když tak ještě. Mě se motá hlava. Hej, to bylo začát. Chceš to vidět už? Ne, ještě ten provaz. A pak ještě takhle. Ten už byl na začátku, ten provaz. Já taky ze země. Tak gačena, ty, to je pružák, nevím co. Chceš to vidět už?